Takže čus lidi, moje jméno je Kachňák a vítám vás u prvního komentovaného let's playe z LOLka. A zkusím si Kailu, ještě jsem ji nehrál, uvidíme jaká to je postava. Ale na bodku tu já. Něco si vyplusovat. Máme kvéčko. A hraju tady s Čechem. Takže uvidíme, jestli to nebudu feedit. Dobré. Hraju proti botům, protože se bojím, že bych to nějak pokakal. Mám hudbu v pozadí, protože většinou se budu muset soustředit na hru, protože já často u LOLka mlčím, i když s někým volám, takže uvidíme. Tak, teď jsem. Ježíš Maria. No. Dává dost malý damage. Uvidíme jak to bude. Jsem level 10 na LOLku. Nevím, co si o tom máte myslet, ale jsem lamka. Hraju s botama. Jinak PvPčko hraju to málo, protože to ještě neumím moc, no. Ale příště už asi dám PvPko. Tak, a hraju na midku, nevím proč, chtěl jsem jít vodko, ale to se dá dělat. Hraje tady se mnou Maskin Assassin Mastera, což je jasný. Nevím proč říká nějaký debilní věci. Kayla teda nevím jak to. Teď nevím jestli jede tanka nebo co to jede. Já jsem si ji koupil, stojí 450 IPček. Jsem si ji prostě koupil. Mám celkem 8 čempů. Mezi ně patří Rice, pak mám Mastera, myslím. Pak mám Týma, pak mám tady Kailu, to jsou 3, jo, asi jo. Já nevím, já vám to napíšu asi do toho, do popisku. Moje. Tak ne. Počkej, cože? Omlouvám se, ale dneska má nějaký pokažděný internet, snad to bude. Snad to bude v pohodě, takže uvidíme. Mám v hudbu v pozadí, mám nějaký top dubs drops, asi vám dám do popisku videa. Já jsem si měl dát téčko. Jedno, do popisku videa vám dám odkaz. Nazhorův desák, ty vole. No, jen za tuhle postavu. Což je vidět, snad to nebudu moc vidět. Tak. Na bodku jsou Sonja a Miss Fortune. A na topku, teď nevím, teď jsem zapomněl. Na topku je Shen a Nunu. Nevím, o čem mluví vůbec. Příští let's play by mohli být s Peridusem. Peridus má ban. A ban.
má ban, protože musel to líbnout. Já mám asi 4 účty, takže uvidíme, za jaký budu hrát. Nevím, co dělá Včko. Jo, takhle, já můžu dát, co můžu dát? Nevím. Možná dám mu to rychlost. Mě to nebaví odepisovat, tak tomu mluvit, já pak nevím, co mám říkat. Cít sem. Ale docela dobrá postava. Já nevím, o čem mluvit vůbec. Kdybych měl někoho na Skype, tak bych mohl něco říkat. Jenom můj první let's play, co jsme neřekli, tak budeme natáčet i vajny, což jsou 6vteřinová videa, snaží se být vtipná. Myslím, že to znáte všichni. Jinak dubstep má okolo 1 hodiny, takže doufám, že to bude stačit. Doufám, že to nebude extra dlouhá hra, protože nemám rád dlouhé hry. Moc. Pak už mě to nudí a pak už to není zábava. Jak jsem jí potkal. Moje, pojď. To je smrt. Ach jo. Tak počkej na dálku, Kyla, není. Tak proč to já střílí někdy? Jinak nejsem žádný profesionální hráč, jsem level 10, tak jsem říkal, nehrou ani ranked hru, nehrou ani PvP. Co si koupíme? To rychlost útoku, no to by se hodilo. Příště bychom si mohli zahrát budu hrát za postavy. Budu se snažit v této sérii projet všechny postavy. Představím Fríčka, který teď nevím, který jsou. A jak vidíte, mám český hru. Mám hru česky. I český dubbing, ale bohužel mám vypnutý zvuk. Myslím, že je to tak lepší. Lepší je mít v pozadí hudbu. Uvidíme, jak to ještě bude se zvukem, protože mě přece fungovat jedno sluchátko, takže jsem mi naštván. Můj, prosím. Co dělá ulta? Bez ceny prostě. Ale to nepotřebuje tu. Jsem imunní proti poškození. Jo, kdybyste si mě někdo chtěl přidat, tak tady máte nick, Dilaček. Ježišmarja. Takže si mě můžete přidat a můžeme třeba zakalbit. Třeba PvPko. Tam nechoď pod tu turetu. Proč dávám Rko? Komu můžu dát Rko? Sobě. Divný. Ty vole, co tady děláš? Do hajzlu. Jsme kriplové. Kripel.
Tohle je asi nějaký Slovák, nevím proč se jmenuje OMG More, ale... Občas to fakt sedu. Nevím, jestli vás budou tyhle videa bavit, ale uvidíme. Ale vajny by vás mohly bavit. Máme už přesvědčení 2. Teda je v nich jenom Peridus, protože já na videu většinou vypadám blbě. No, což můžete vědět z logů vlastně. Jak mi píše. Fakt nejlepší doba. Nezví mě na nějakou událost. Ale to vás asi nezajímá toto. Já mám nějak... Jaký je cooldown? 81 sekund. Máš ho, máš ho. Máš ho. Ajajaj. Našemu kamarádu se nedaří. A fakt nevím, kdo to je. Úplně random týpek si mě přidal. Řekl, jestli nejdem hru, tak jsem řekl OK. Chtěl jsem původně natáčet sám, ale jsme tady na mitku. Za mitku moc nehrajou, takže... nevím. Kajla ani myslím není na mitku, určitě ne. Uvidíme. Jinak rád hraju za postavy, který spíš útočej, ale i tanky mi jdou docela. To znamená Garen, no ten jde každému. Mastera docela umím, ten taky jde každému, ale... To máš. Vem ho. To je zjev. Nelez pod turetu. Základní pravidlo. Já nevím, co si mám dát. Má tak divný útoky tady takový level. Co tady dělá Asha? No tak vůbec. Tohle je dobrá postava. Docela. A musí se za ní umět, což já neumím. Dobré. Goubor. Sakra, jsem se natrefil. Ne. No, mohl bych mu to vyžrat. Jinak pozor, když se mnou budete hrát, tak trošku vyžírám, trošku koso, no. Ale, to se musí. Když chcete killy, tak musíte, že jo. Jinak tady mám jako další spely, nevím jestli jsou spely, prostě schopnosti, tady mám teleport a ignite. Doporučuji ignite, když má nepřítel málo života, třeba 50. Když mu zbyde opravdu malinko a vy ho nemůžete dodělat, tak mu dejte ten ignite, ono to dělá většinou. Nevím, co si mám koupit, asi si pak koupím bodky. Asi. Nebylo by špatný je koupit. Sem ne. Dva kily, 202, dobrý. To bylo vtipný, že se úplně směju. Ale pohodě. Jinak příště bychom si mohli zahrát Malfa, anebo Nunu není špatný.
Moje. No. No bych asi neměl jíst. Aj, pohodě. Jak, jestli chcete, můžete psát do komentářů. Ježmaria, co to je za řeč? Kurva. Správně. Just feed. Promiňte, že jsem si zaspíval, ale... Moje! Tak se vyžírá. Nebo ne, i na dálku, Kajla. Divný. Teď je na blízko, jindy je na dálku. O bože. Šen, no. Táhni, vole. Vem ho. Máš ho. Nebo já? Že bych mu to vyžral. No dám to ignite, nedám. Škoda. To mám manu. Nevidí mě, nevidí mě. OK, FPSka zatím jdou v pohodě, jinak když tak se omluvám za můj výkon počítače, ale to je něco hroznýho. Ne, vůbec to nevyžírej, vůbec. Tohle si posral. Jirakla můžu si dát rychle sobě, dobrý. Mohl bych koho zahrát si příště. Já mám docela hodně postav, mě napadá, co bych se hrál. Hlavně ne Singet. To je hrozná postava. Yes. Takhle se, dámy a pánové, vyžírá. Ani to špatná postava, myslel jsem si, že bude horší. Nic nebudu psát radši. Ne. Ne. Já nechci mít žádný dety. Nebo dety, já nevím, jak se čte. Dobré. Cajk. Very cool. Ne. No, jasně. Ach jo. Tak, mimochodem v nový verzi jsou prý nový předměty, teď nevím, já to nějak nepozoruju, ale myslím, že jsou nový, hodně nový docela, třeba tady to se mi zdá nový, nevím, jestli je to pravda, ale... Já občas se omlouvám, ale já blabolím nesmysly, když hraju lolku, takže... No, jestli se tomuhle dá říkat, že to hraju, ale... Spíš vidím. Ne, tam jsem neměl chodit, no, teď mě má nudu. No, dá Ečko, mají mě, no, dobrý, fajn. Takhle mi pomoct, hoší. Ne. No, už to vidím. To bych vážně nechtěl. Sivir, to má taky koupeno, to bychom taky mohli. To už jsem hodně dlouho nehrál. Až má lepší skóre než já. Svině. Ach jo.
Se slyšíte mojeho bráchu na chodbě, jak se omlouvám. Dělá furt kraviny, takže doufám, že mě slyšíte přes tu hudbu. Doufám, že jsem zapnul mikrák, protože vím, že bych na to zapomněl. Když tak to bude nekomentovaný let's play. No, což bych nerad. Takže se mi to pak ke konci nebude moc sekat, no. Bych nerad. Tady ho dodělám. Děkuju. Ne. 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 Chci umřít. Ne. Já šen. Šeníku. Hop. Výhoda Kylie, jo. Nějaká ša je dobrá. Nevím, koho bych se mohl zahrát. Příště. Je to na vás. Když tam nebudou žádný komentáře, tak prostě si vyberu sám. Doufám, že někoho teda. Jsem zpátky, omlouvám se za menší střih. Je to tady jak v průchodáku, vole. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Sám rychlost. Jsem mu dal ultku. Říká si děkuju příště. Sakra. No, vlastně to můžu koupit, takže se tam vrátím. Že je trochu noobský se takhle vracet, ale... Tyhle 23 minut, to uběhlo jak prase. Teď mi připomínalo, že jsem před asi... Připadá mi, že jsem asi před minutou začal natáčet, jo. No, nevadí. Jsem už takhle mimo furt. Nunu, sona. No, příště do PvP, už se to zdá hodně jednoduchý ty boti. Už je to dost pro nooby. Tak a příště s Peridusem, jestli to vyjde. Tvůj zářez, to je svině. Jsem ještě neměl teď. No ty vole. Až ano, co si dal čekat. Asi ani neví, že ji urážíme. To je moje! Škoda. Hraj si jde tanky. Ne. Kdo jde tanky? Nikdo. Možná Nunu, nevím. Ty vole, jsem se netrefil. Jsem mu dát Ryza. Moje. Já dám tvůj zářez. Škoda. To vyžral. To je svině. Všechno vyžere. Nevím, co mám... Co je? Mně se to laglo, omg. Ale fakt vidíte. Pokud se opět to nepřipojí. Mně se to fakt laglo. Prdele. Ach jo. Ty vole, to mě poser na holí záda. Omlá se za mojí mluvu, ale má to prostě smůlu, budete mu to muset poslouchat. Že už by se zpamatovalo.
No, už konečně. 10-3 skóre. Proti botům teda nevím. Kupuju doporučení předměty, protože nevím co kupovat. A je škoda. Nevím co je škoda, to jim blábolím zase nesmysl. Oh, můj bože. Moje. No, zabil mě. Vidím to. Je mi to jedno, nahrávám dobrý. Ho máš. Ty kvéčko, máš ho. Dáš, dobře. Tyva, ty brdušu, turetu. Že bychom mohli mít, tyva. Nedá se nic dělat. Jak jsou na bodku nikdo nehraje, nikdo nedá AFK. To má Annie. Jak si někdo může koupit Annie? Nic proti, jo. Na jednou si ji taky koupím. Ale může být třeba dobrá, že jo. Hele. Tyhle jsem se zase netrefil. Jsem to mohl vyžrat krásně. Úplně luxusně. Můj šen. Nevím, komu jsem dal ten speed. A já ho chci. Hele, zabil. Dal jsem double kill. Nedal! Jak se představuješ, ty vole? Škoda. Je to vyžrali, kdyby to nevyžrali. Jak by to byla dobrý. No ty vole. Dej mi, že jo. Zpomalení, že jo. Proč ne? Ty hajzle. To vyžralo. Tak promiň, škoda. Tam nechodit, hráči. No, to ani nemohu dát. Koupím asi ten pickaxe. Až pak. Alebo radši bych tam ani nechodil. Je jich docela dost. Já jsem jediný, kdo tam jde. Takže jdu kupovat. Jdu nakupovat. Já furt píšu OMG, protože nevím, co mám napsat. To je u mě zcela samozřejmě. Takže. Dobře, napište mi. Fortune. Sviňák. Hajzlát. Moje. Ach jo. Kámo, vole, ty jdi někam. A už bychom to mohli dát. Tak pojďme. Já můžu to označit. Cože? Nebo jsem to posral já, nebo jsem mi to posral.
Já chci jít na Soniu. Že nemůžu. OMG. No, pojď na mílu, že jo, proč ne? Šeníku. No, Nunu dal ultinu. To je hajzlu. Inhibitor jsme zničili, co se stalo? Ne. Počkej. Kdyby za mnou našel Nunu, tak bych se podíval. Zničili. Jenom jeden. Kolik mám? 20, ne, 8 master. Takže to bude všechno, díky za sledování, doufám, že se vám to bude líbit takhle, tady ty let's play. A čus.